potrhnout naše spoje, který se nám nechal vyrobit takovou. Vážení a milí přátelé, dovolte nám, abychom ještě takhle veřejně za celou obec Hradčovice za nás, za Mužský pěvecký sbor, popřáli všechno nejlepší vašemu panu starostovi Pavlovi Johannesovi a zastupitelstvo obce Hradčovice v čele se starostou Tondou Ondruškem rozhodlo, že v jeho kanceláři, tam, kde visí váš krásný znak obce Kátovce, bude ode dneška viset i krásný znak obce Hradčovice. Tento hradčovský znak tvoří orlice, která je v provedení moravských barev, proto je modrá a protože obec Hradčovice má v názvu slůvko hrab, jako král, jako hrab, tak v žezlech této orlice jsou insignie vlastně této majestátu. A protože obec Hradčovice je tvořena i částí Lhotka, která do roku 1960 byla samostatnou obcí, tak na hrudi této orlice je hrozen ve zlaté barvě jako znak té části Lhotka. A moravské barvy doplňuje ještě barva červená a proto jak jazyk, tak pařáty této orlice jsou v barvě červené. Takže milý Pavle, milý starosto, ať v tvé kanceláři je i tento znak obce Hradčovice jako znak přátelství a spolupráce nejenom těchto dvou obcí, ale tak, jak říkal pan farář Zemko, i těchto dvou národů. Ještě jednou všechno dobré. Ďakujeme veľmi pekne za ocenenia, ktoré sme dostali samozrejme aj s Jožkom Krtnárom, vedúci mužskej spevacej skupiny Kátovany. Určite to bude vysieť v našej kancelárii obecnej. A ešte sme dostali taký krásny darček, také Československo, ktoré sa vyníma našimi znakmi, teda znakom obce Hradčovice a znakom obce Kátovce. Takže veľmi pekne ďakujeme, ste nás milo prekvapili. Pojďme starý na rozprávky, ale zase mladí na prehry. Nechrte nás tým, čo bolo a čo bude, aj tak sme stále frajeri. Výroky železných mužov, zrzaveli záhadnou hrdzou. Už hladíme stále, pravě krámo na peri, aj to dnes neunu odverí. Už hladíme stále, pravě krámo na peri, aj tak jsme stále frajeri, aj tak jsme stále frajeri. Stále ty jistý frajeri, aj tak jsme stále frajeri, stále ty jistý frajeri. Tento hladný úsmev nic už len tak neskryví, aj tak jsme stále frajeri. Tento hladný úsmev nic už len tak neskryví, aj tak jsme stále frajeri. Každou fackou noku jiný jsme, do života drahé zapisné. Tento lehký úsměv nic už jen tak neskryví, aj tak jsme stále frajeri, aj tak jsme stále frajeri. Stále ty jistý frajeri, aj tak jsme stále frajeri. Stále ty jistý frajeri. Tento lehký úsměv nic už jen tak neskryví.
Thank you.